Dámy a pánové, vítám vás u našeho podcastu Tělo na tělo. Samozřejmě mám tady dneska Natálii Kočendovou. Yes, a Járu. Určitě se všimli, že to není Natálka, že jo? Znatka je o trochu hezčí, ale... Malinko. Není tady, má prostě, jí to jedno, je mi to... Ne, prostě dneska jsme tady s Prážou. Už jenom kvůli tomu, že tady máme skvělýho hosta, máme tady fajného. Zdarec, zdravím všechny. A jde o to, že já jsem si pozval Prážu, aby to uváděl se mnou, protože se znáte. Yes. A prostě s Natkou by to nebylo takový... S Natkou se neznám. S Natkou se neznám. Fakt, Niky, přísahám. Chtěl by se znát, řekni. Nechtěl. Chtěl bych, ne. Že ty ne. Že ty nemáš ten zub kvůli tomu, že jo? Co? Že mi... ne. Jsem měl těžký sparingy. Kecám, s voříškama. Otevíral jsem voříšky a křuplo mi. Ne. To jsi měl aspoň nechat, že to bylo při sparingu. Ne, kámo, jakože... Dělám si sranu, nebyly to voříšky, bylo to těžký sparing s vémolou. Ne, no já jsem otevíral voříšku. Kolik je těch vtipů teď? Já už nevím někomu věřit. To je jedno. Řeknu na rovinu. Viděl jsem mýho bráchu, jak kousl do housky a praskl mu zub úplně stejně. Tak. Takže život. Takže to nebyl sparring, byla to houska. Takže tebe to byly oříšky. Jo, to tak. Nevadí. Oříšky. Už je nikdy nebudu jíst. Jaký pocit tebou brácho projel, když jsi vlastně zjistil, že ten zápas nebude? Kráva, jsem ani nemrkal, já jsem fakt takhle jsem byl úplně cool, úplně říkám co, protože já jsem měl už úplně fokus na ten zápas, vlastně 2-3 měsíce jsem se soustředil na ten zápas a pak najednou nic, víš, a už se těšíš na tu výhru, nedej bože prohru, furt je to MMA, nikdy nevíš, jasně. Jo, prostě, i když je to prostě Tadeáš, a už to není ten Tadeáš na začátku, jo, jsem to někde taky říkal, už to není ten Tadeáš na začátku, ale... Prostě nechceš prohrát s Tadeášem ani náhodou. Že to pak hlavně budeš poslouchat celý život. Ale na druhou stranu je to MMA a nikdy nevíš, že tam chytneš nějakou blbou, co ten žralok s tím, že hej, co ty vole, prostě jak tam trefil ten... Jo, s tím Randysem. No, jasný. Takže nikdy nevíš a takže... Hele, no a ještě jak ses to vlastně dozvěděl, nebo v jaký fázi ses to dozvěděl? Jako ty ses dozvěděl tak, že on spadl a ruší se zápas, anebo ses to dozvěděl ještě, že leží na zemi a něco se děje, řeší se to? Že ono to trvalo dost dlouho, že? Tak on měl jít určitě, ty si čekal na svůj walkout, že jo? Yes. Já jsem tam pak vběhnu, začal jsem tam řvát, mě úplně vypnul mozek, já jsem fakt vůbec nechápal, která bije, protože jsem se už fakt těšil na to slavení prostě a tak. A najednou nic, jakože nic, říkám wow, jak jsem tam přiběhl na prostě na tu stage, nebo prostě jsem tam přiběhl a říkám, že co je, dejte mi ho úplně. A že sanitka měla ho odvízt až jako po zápase se mnou. Najednou nic, tak jsem to jako těžce nepochopil. Aha. A ty si tam ale vběhl... Přišel někdo... Nebo ty si tam vběhl jako až v době, kdy už si věděl, že ten zápas je zrušený? Nebo ještě když tam... Jo. Takže celou dobu, co ležel, tak ty jsi byl vzadu a vlastně jsi jako nevěděl, co se děje. Ne, přesně tak. No pak se tam začalo řešit, že jo, protože tam v zákulisí jsou nějaký lidi, co řeší kamery a různý tady ty věci a ty mi říkali, že hele, zápas se ruší. A kdo za tebou přišel? Přišel za tebou Tomáš nebo ty Berry už jako řešit to? Jako potom? Jako právě v tu chvíli, kdy se stalo to napadení toho jako Tadeáše. Tam za mnou nikdo nepřišel. Vůbec. Tam bylo jenom ty lidi v tom zákulisí, jak tam řešili ty kamery. Okay. A dostali jakoby info, asi od Tomáše nebo od někoho, že prostě se zápas ruší. A já že co? Jsem tam přiběhl, že jo? Že já už nevím, čemu věřit, prostě u Tadeáše já nevím, čemu věřit. No a tak, když jsem byl, začal jsem tam běhat, že jo, chci, blablabla. No, pak jsem běžel za tebe hrušem, říkám, ale prachy dostanu, ne, ty vole. A dostal si? Jo. Dobrý, tak co? Říkám, ale prachy dostanu, ne? Dobrý. Tak to mě trošku spadlo. Bej, tak neslavej, vole! Pane, pre, lásko je to doma. Jo. No hele, a ještě v tu dobu, když jakoby už si věděl, že se zruší ten zápas, tak nepřemýšlel si nad tím, že prostě by si dal zápas jakoby s někým jiným? Protože já myslím, že Honzi nebo někdo takovej. No já mám pocit, že to teďkon i Lady D, že jo? Jo, ale tam to bylo už domluvený dopředu. No, jakoby, vole, oni si radši udělali si radši prostě nějaký, vole... backup plán. Nějaký backup. Kdyby náhodou, jakoby, protože věděli předem, že jako něco udělá, ale tady to nikdo jako nevěděl, jestli to stane, že jo? A já nevím, jestli to říkal Honzi na tenhle zápas, nebo na nějaký jiný, ale že říkal, že chtěl jít prostě do klece, akorát, že to nějak nešlo kvůli tomu, že zdravotní prohlídky a jako tyhle věci. Jako se mnou, že chtěli? Ne, nevím, jestli to bylo konkrétně s tebou, ale někomu vypadl jako soupeř. A možná to bylo i tohle konkrétně, já fakt nevím.
ale to jako nebylo vůbec nic proti tobě, ale to bylo s tím, že vypadl soupeř a on byl na Clashi a říkal, že chce, jakoby, že chtěl jít, i když neměl žádnou přípravu nic, chápu. Ale že vypadl ten soupeř, takže jako to chtěl dát. To asi nebude se mnou, protože my spolu jako docela, my jsme se nedávno bavili, že bychom proti sobě nikdy nešli, a i váhovka. Jo, tak to asi nebylo proti tobě, A zase na druhou stranu, já si myslím, že ty lékaři a všichni tam jsou, kámo, že tu prohlídku by mohli udělat jakože v tu chvíli. No a hele, přiběhli tam ještě, že skáču, ale přiběhli tam, no má jako random lidi tam přiběhli, jakože má diváci. Což by ale bylo hustý, tam že přiběhli. No já, jako, nevíš, jako jak jsou zkušený. A já nevím, a on tam přiběh a říká, hej, jak já si to s tebou dám, pojď, jako já tě mám rád, ale dám si to s tebou, klidně, jak máš zápas, a že jsi připravoval tak. A říkám, ty vole, jak jsem byl ještě v tom šoku, víš, takový fakt se úplně rosto. Říkám, ty vole, tak jsem jako přemýšlel, jako proč, jako víš, jakoby... Ale zase možná z toho no-nameu by se udělalo jméno. No jasně, no jasně. Že jo, víš, jak to myslím, že by to byl dobrý příběh. Jo. Vlastně jako jediný proč je to, že jsi jako měl tu přípravu, že jo. Až to bylo takový, že měl si přípravu, tak jakože jít to ukázat. Ale tam u těch lidí, který neznáš, je blbý, že nevíš, na jaký jsou úrovni. A co když trénuje 10 let, že jo. Kung Fu Panda. A ještě by mě tam znemožnil jakoby no name, víš? Ještě. No. A to tam by mě tam sundal. A já, OK. No jasný, no. OK. Tak co, co já bych z toho měl? Já jsem se připravoval 4,5 měsíce na zápas v Anglii a v den zápasu jsem dostal hrozný horečky. Ne v den zápasu. Na vážení jsem šel a tam jsem zvracel strašně. Ale já myslel, že to je ze stresu. Jsem to neřešil a v den zápasu ráno jsem se probudil a měl jsem hrozný horečky, zvracel jsem, měl jsem průjem, byl jsem úplně, prostě jsem něco chytl. A kámo, volal se, a to byl titulák, kámo. Já jsem měl šel titul v Anglii, v takové malé organizaci. A kámo, a volal jsem tomu organizátorovi a říkám, hele, já jsem nemůžu. A on mi prostě řekl, že nedostanu ani korunu, ne, ale říkám, co mám dělat, já fakt nemůžu víc postele, já jsem se klepal, já byl úplně hotový. A kámo, hustý bylo, že jsem si napsal s tím týpkem, s kterým jsem měl jít, a napsali jsme si a já jsem mu psal, že mi to je strašně líto, že mi to je fakt líto, že to. A on říká, kámo, to se stane, dáme si to jindy. A za 4 měsíce se s ním zápasil. OK. Prohrál jsem. Ale dobrý to bylo. Ale prostě, víš, nebylo to to, že bych se na to a bylo mi to mega líto. A kámo, každý den jsem se mu omlouval, jemu sehnali narychlo nikoho jiného, ale sundal ho vole v prvním kole, úplně jakože o ničem. Ale prostě já jsem pak s ním šel za 3 měsíce a bitva jak prostě jsme si to dali a bylo to jako fakt úžasný. Ale musím říct, že mě jako člověku, který se připravoval, to samo za sebe, že jsem se připravoval tak dlouho a mě to i z důvodu toho, že se připravoval on a bylo mi ho líto, že se připravoval tak dlouho a že to nedopadne. A to je taky, víš, jak prostě se připravuješ na nějakýho soupeře a už to nebylo jen tak, víš, už to bylo jako, že fakt, už to bylo dobrý zápasení a víš, jak zápasí ten člověk a už to není takový to, že jdeš do kleše, že jde kluk s kamením, jde s tím, jak se jmenuje, vole, z Kotleba, nebo jak se jmenuje. Ne, Kotleba. To je nikdo jiný. Ne, já myslím toho brejlatýho uřvanýho. Kaluba. Jo, Kaluba. Kotleba. Kotleba. Kup chleba. No, takže tak. Hele, to napadení jsme probrali, ale s tím Tadeášem zrovna proběhly hrozně moc, jakoby proběhlo tiskovek a beforey, které byly dost vyhrocený. Nebál jsi se, kámo, protože já jsem to říkal Tomášovi, že takovýhle kluk, který prostě vlastně mně přijde, že je jako chudák v uvozovkách, jo, takže svojí vinou, ale. Jo, ne, já myslím jako chudák, že je loupák prostě v hlavě, víš? A že prostě, že může přijít s něčím, co by ti fakt mohlo ublížit. Že by fakt mohl přijít, vole, a prostě vystřílet do tebe zásobník, kámo, nebo něco, víš, no, jako, že fakt to není. Na tom prvním tam, na tom beforu, jak byl Pepřák poprvé, tak tam měl plynovku, tak ješák. On si ji tam přines, no. Jakože když se bavíme, vole, o Clash of the Stars, všichni víme, že se stali že jo. Doslova. Ale na tom beforu sedíš tak, jak já s Prážou naproti sobě.
No, jako teďka jako fakt už, teď už fakt věřím Kleši, že prostě teďka vlastně ho prohledávali i když šel na tu tiskovku nahoru, jo. Takže teďka věřím, že už na to musí dávat fakt mega pozor, jako aby se tam fakt něco nedones. Donesl se ke mně nějaký zprávy, že vlastně měl vzít ten, no ty vole, jak se to jmenuje, ať mi to úplně vypadlo. Taser. Jo, což by úplně nebylo dobrý. Ty vole. A jako kdy, jako na tiskovku, že no, si na Before. Na Before, že si to má vzít. Že si to mělo vzít, jakoby, no, co ke mně nějakým způsobem doneslo. Ale teďka si myslím, že už jako co, já už ho teďka nechci ani k ničemu pustit. Jako. Já bych nejradši ani ten Before nešel a rovnou si dal ten zápas. Že ten Before je to, co lidi fakt chtějí zase vidět. Chtějí, jasně, právě, že pro lidi jakoby tam půjdu, protože je to prostě nějakým způsobem je to show pro ty lidi, ale na druhou stranu je to prostě pro mě je to těžká realita, jo, se s tím člověkem prostě tahat, mít ho v životě, a už to dostat 2 roky, dvakrát, vole, nebo kolik to je, ty vole, 2 roky? Co už to tak možná, ten sport? jo, asi no. Roka půl to bude určitě, jo. No, spíš. A prostě furt se to táhne a bude se to táhnout do té doby, dokud ten zápas neproběhne a nějak se to asi neukončí. Já se vlastně i divím, že jsi to jako přijmul znova. Nebo jako v tu chvíli jsem se divil, že jsi to přijmul, víš, že jsi s tím prostě řešil jako a to ještě nedej bože, kdyby to bylo 1-1. Ještě byli no tak to úplně. Ty kolega jsem si to ještě protáhlo v finále. No. Ale to snad. Protože víš, že vzhledem tomu, že jsi vyhrál, tak se ani jako nepotřeboval vlastně. Tam je důvod ten, že on pak v podcastech říkal, že byl zraněný. On teda údajně prej i teda byl, že měl nějaký ty ledviny, ne? Jasný, jo, že a pak, že si vyhodil rameno, ne? A to bylo s kým? To bylo s Mavarem. To bylo s Mavarem, jako jo. A prostě všude to říkal, že mě porazil, že prostě to je kvůli tomu zranění a tak. A mě to začalo okay. A teďka Clash jakoby prostě, já jsem měl soupeře, soupeře Haliena, jenže ten sedí, že jo, ten šel do vězení a no a teďka... Ty máš samý lepší, kámo. Já mám samý jako dobrý sympatiáky mám samý, ale a babička se ptala prý. A co teďka budeš mi za soupeře? Říkám Haliena, no a pak za týden jsem tam přišel, vole, piju si ten čaj s citron, vole, říkám, no tak babi nakonec on šel sedět, babička, cože? Ježíši! A říkám, no, a pak Clash, hele, tak co tohle, říkám, A já odvěta s Tadeášem říkám, tyhle, jako, tak jsem si to musel trošku promyslet v hlavě a tak. No a pak jsem viděl ty podcasty a říkám, OK, no tak jo, no, tak si to dáme znova, ať už se nemáš na co vymlouvat, no. Proto doufám, že se v té Anglii, vole, nezraníš, Degeši. Kámo, já se toho hrozně bojím. No, tyhle, snad ne. To už nedostaneš zaplaceno, že? To nevím, už asi. Ale ono jako Clash, jakože musím říct, že jo, ve smlouvě máme normálně, že když neproběhne zápas, že... No, podle mě dali náhradního soupeře. Kdyby to jako v den zápasu už to nestihnou. Jasně. Nebo i v den zápasu by to možná stihli. Kdyby to bylo ráno, tak by to podle mě stihli. Tam šlo, že to nejde hodinu před zápasem. To je dost. No a tohle to je úplně v pohodě. To je jakože úplně v pohodě. Ale máme ve smlouvě, že jakoby, když se neuskuteční zápas, tak prostě peníze nedostaneš, ale dostali jsme jakoby oba, no. Protože přece jenom jsme si, že jo, nějaký ty beefory a to a já jsem se toho prošel kurva dost s tím blbečkem, takže jako bych nedostal ale nevím, prachy, za co dostal on teda. Kámo, mně to přijde, myslíš si, ty vole, no já si tě právě na to chci zeptat, jestli si nemyslíš, že to fakt nahrál on? Kámo. Hele, já... Nebo nepřišlo ti to do hlavy, kámo? No hnedka a doteďka nevím, kde je pravda, ale já si asi prostě nedozvím a těch variant tam pár prostě bylo, ale furt mi to jako nebere hlava. Kvůli čemu, víš? Kvůli čemu? Proč? Nebejt nemohl, někdo mi hodně lidí psal, on byl poslední. Na furt šel s Mavarem. Kámo šel s Mavarem, ale slyšel jsem, jakým stylem šel do té klece, že byl úplně jakože v koncích. Někdo to nám to tady vyprávěl. Jo, nebudem říkat kdo, ale... Jo, já ani nevím, kdo. Jo. Já ani nevím, ale že prej byl úplně bez... Že to nedá, kámo. Jakože, nevím, no, jakože samozřejmě s Mavarem asi není sranda jít do klece, jo. Jako to... Ale prostě jako ty vole, slyšel jsem jako, že je hodně velký jako fámy o tom, jak se bál, no. Takže věřím tomu, že se bál i jako s tebou. Ale to nevíme. A nebo to mohla být i taktika na to, že prostě tohle je věc, kterou lidi zase nikdy nezapomenou. A je to zase cesta, jak udělat jako nějakým způsobem Myslíš, fame. Že by byl tak chytrej? Hele, víš co, já si myslím, že dost možná ty kluky že ty kluci na ní fakt vyběhli, ale on toho potom jenom využil. Jako ty situace celý.
Že nemyslím si, že by to bylo tak drastický, že prostě spadneš na zem a nemůžeš se hejbat a seš... Zase na druhou stranu, forma toho šoku, kámo, jsem to který chtěl se říct, ti fakt jako stane. Teď Degešák adrenalin, víš? Tak to se prostě, ti může jako, kámo, ale to tě fakt může přepnout, vole. Nevím, no. Pravdu jako, se asi nedozvím. To ne, no, jako mně se to taky nestalo nikdy, takže nevím, jak bych jako reagoval já, ale v tu chvíli v tom šoku, kámo, stalo se mi, že jsem měl autonehodu, vole, ušel jsem 500 metrů a najednou jsem zjistil, že mám autonehodu, že jsem měl autonehodu. Jo, a nic mi nebylo, byl to jenom šok. No jasný, no. Takže možná se stalo to samý, mare frajer, si myslel, že je mrtvej, mare, tak to mě chcípl. Co to bylo za zápas? Mě chcípl, to je masakr, no. Hele, on ti nastříkal poprvé ten pepřák. Když si vlastně seděl naproti němu takhle, jak já jsem s Prážou, tak ty jste se nějak hádali, on z ničeho nic vytáhl pepřák a nastříkal tě ho do ksichtu. Teď přemýšlím, jak to bylo už poprvé. Já teďkon taky nevím to poprvé, teď se nepamatuju. Taky nevím, no. Ale podstatný je, že ho nastříkal prostě. No prostě jako, ti vystříkal pepřákem ksicht. No. A jakože ty jsi se dal dokupy a co jsi řekl, vole, jakože kámo, jak tohle je jako možný, vole, nebo jako chci tě nebo co tam jako přišlo ti do palice hned? No, já jsem to nepobral hlavně, že vůbec, jako když máš jenom pepřák, to. To bylo poprvé v životě, co ti někdo to chci. Jo. To je nepříjemný, no. To bylo. Hele, a jaký to tam je vlastně, když, protože je to v duplexu, že jo, kde je jeden výtah, tak odcházíte nějak zvlášť, nebo jak to vlastně funguje, že skončí before, vypne se kamera a co se vlastně děje potom, že to nikdo neví, že jo? Všichni domů. To jo, ale dejme tomu, že seš tam ty s Tadeášem. Jo, takhle. My se k sobě jakoby nedostaneme, jakoby. A on celkově Tadeáš, on mně přijde, že on tam vždycky přijde, jakoby, i když teďka teda tam byl normálně, jakoby na čas, jsme se tam takhle, ty vole, my jsme vždycky, jako když se potkáme, nebo takhle mimo kamery, tak je to prostě, no, a občas takový ten pohled, jakože hej. Tak hej. Ale že není tam žádný hrot mimo kameru vůbec. Byl na hotelu, to bylo den před zápasem, teďka ten jak nedopad, tak jsme tam šli naproti sobě, říkám, já neuhnu. A teď jsem viděl, jak on jde a že ani jeden, když neuhnem, tak prostě do sebe fláknem. Tak jdem. Vylez, že jo, tak se otočil. A něco tam začal mlít, že a tohle už je osobní, vole, a tak, že víš, prostě a říkám, co jako, no jasný, já jsem mu tam říkal, že chci kolena, lokty, jsem mu to říkal znova, on se k tomu nedokázal vyjádřit poprvé, teďka se vymlouvá na tu Anglii. Počkej, a vy jdete amatérský MMA, 3x3 minuty, bez loktu, bez kolen. Takhle to zatím je daný, ale v normálních těch malých, jakoby... Jo, protože jsou bambule a jsou pak profi ještě. Ne, normálně v těch profi. Jdeme v profi, ale v amatérských pravidlech. Jakoby většina všichni, jakoby většinou jdou. Ale já chci právě, navrhoval jsem to i teďka, i předtím jsem to navrhoval, že lokty a kolena, no. Tak uvidíme, jestli on se vymlouvá to, že má zápas v Anglii, že se připravuje na jakoby bez loktů a bez kolen. Jo. No a ještě k tomu before jako zpátky, jak to vlastně teda jako probíhá v momentě, kdy vy odcházíte jako domů teda, protože v duplexu je 2 výtahy jsou tam vlastně. Dva. No. Takže je to tak, že prostě vypne se tiskovka a je to ještě tak jako, že vyhazovači pošlou jednoho dolů a pak jede druhej, nebo se vypne kamera a už přestane jako a jedete dolů spolu, nebo jak to vlastně vypadá? Spolu ve Vejtou. S Tadeášem, ty už jsme takhle. Ne, to ne, hele, my se čau, Táďo. Táďo. Jdem na pivo, ne? Jo, jasně. Ne, hele, my se jakoby nevídáme. A když se prostě tam vidíme, tak nějak jako na sebe pokukujeme. Jako je to vidět, že jsou takový ty pohledy, co děláte, že hej, ten chci druhý, tě jestli zmlátit. čumí, Jo. Ale no jako... a potom before teda jako odcházíte zvlášť, jo? Nebo jako nemyslím, jako jestli jdete spolu někam, ale jde mi spíš o to, že vlastně ta cesta je dost jako jednoduchá v tom duplexu, že ty prostě jdeš k výtahu, a oba dva prostě musíte jako do toho výtahu, tak jestli je to tak, že jde jeden ale a pak... on většinou zdrhá jako hrozně brzo. Hnedka, prostě. Protože ho tam většina chce zmlátit, že jo. Jo, tam už jsem viděl, jsem se tam bavil prostě s lidma před duplexem, že tam na něj čeká, jsem jim tam říkal, hej, na něj, ty vole, já chci už ten zápas, na něj to, jo, takže on se většinou vždycky nějak jako spakuje a zmizí najednou. Hele, my jsme se o něm hodně dříve jako bavívali v našem jako dalším podcastu v Chill Talku. A řešili jsme to, jak vlastně ten člověk je vlastně nešťastný a jak si mohl založit jako vlastně jako kariéru na hejtu.
Víš, ale teď si vem, kam ho to dostalo, Ale jeho to dostalo teď do jsem to další chtěl říct, organizace, právě, kámo, to je masakr. Hele, ono to je jakoby vtipný, ale na druhou stranu víš co, ty vole, to, že děláš prostě ze sebe hele, on je zmrt, on je normálně, jako co jsem se doslýchal od lidí a psali mi lidi, dneska jsem dával na storíčko vlastně, protože on teďka dával nějaký storíčko, nějakou reklamu a měl na čele litr, ne? Tak jsem prostě po tréninku si také nalepil 5 korun vole na čelo a říkal jsem, že si to dáme, jestli si to dáme o honorář. Že by jsem chtěl ten zápas prostě, že když kdo prohraje, tak dá tomu druhému honorář. Tak uvidíme, ještě se k tomu nevyjádřil. Tak jsem to zvědavý, no. Teď jsem se do toho to vůbec nevadí. Teď jsem se do toho zase zakecal, že nevím, vole, vůbec co jsem chtěl říct začátku. Na tu jinou ne, organizaci. Ne, nejsem ve stresu, ale přemýšlel jsem, jo, že je zmrt a že má pak tady tím vlastně nějakým způsobem další nabídky a v té Anglii to bude dobře placený zápas. Věřím, že to bude mi dobře placený. Za 2 týdny Clash, víš co. A myslím si, že i ten Clash má jakoby dobře placený. Dělá tam nějakým způsobem. Určitě, tak. Jo. A ty vole, tady si prostě pak vydělá vole Randall za jo, to, ale dostane přes. No jasně, ale jako stojí ti to vlastně za to, že je na něm vidět, jako že má strach a víš, jako že na těch biforech je vidět, to vidíš na řeči čela, že se mu jako klepou ruce a tak. A nejenom tam, že jo, já si myslím, že i v osobním životě, kámo. No jasný, a to i na TikToku jsme viděli. Jo, dělá fréra, není takový frér. Jakože dělají videa na něj, jak u toho barbershopu, ne? Někde ho chytli, vole, že ho zbijou, kámo, a takhle. A to s tím se bude, jako chceš setkávat. A minimálně i ne, kdyby zbijou, tak na tebe určitě pořvávají lidi. No flušou, kámo, cokoliv. Jo, no. Jako... Jo, což je jako, to šílený. Což jako ti to za to podle mě vůbec nestojí, já si myslím, že on se snažil jakoby udělat, jak bylo v Americe ten... Jake Paul? Tak, jak byl jakoby hrozně takový jako nenáviděný, jakoby chvilka. Teďka už to není prostě, tak já si myslím si, že on to i někde podle mě říkal, takže on se snažil i touhle cestou, ale mu to úplně nevyšlo. No hlavně tady podstatný, ho fakt jako všichni nenávidí, ale že ho fakt hele, ono by to bylo úplně v pohodě, kdyby vyhrával svoje zápasy. On kdyby vyhrával svoje zápasy tak jako Jake, tak kámo, tak vlastně ti, ne že ti nikdo nic neřekne, ale je to úplně něco jiného, ale ty nemůžeš jet trash talk a pak nebejt vůbec připravený. Víš co, Jake Paul... Prostě nedokázat se za to postavit. Přesně jako Jake Paul jel trash talk, i McGregor jako jel brutální trash talk, ale tam ten point je, že to doručíš. No tam prostě říkal přesně, McGregor říkal, everyone's saying I talk, back it up. Je to tak? A Jake vlastně jako to stejný, no samozřejmě na jiný úrovni než McGregor, ale víš, že prostě on ten týpkem přišel a sestřelil je první, druhý kolo a šel s profíkama jako sice MMA, ale prostě jako doručil to a to je ten rozdíl. Ale zase na druhou stranu, kámo, jako že vole Jake Paul, dobrý, vole urazil jako rodiče nebo manželku nebo něco, tady to, ale nepřišel frajer a nevystříkal kestrem do ksichtu. No to ne, no. Jakože já si myslím, že to je ojedinělý případ, že to se... Ve světě jako. Fakt jako. Víš, až tě to udělal 2krát a na další si přines ještě plynovku. Na první si přines plynovku. No, to je masakr, kámo. Jakože fakt, já jsem se o tom bavil s Tomášem, Tomáš říkal teda, že se snaží to teď už zaštítit tak, aby se nikdy nic takového nestalo, protože samozřejmě s čím více zkušenost má a tady těma věcma, tak tím více se to jakoby dá, vole, jakoby jako ošetřit. Ale vole, zase na druhou stranu, kámo, ty máš dítě, ty máš ženu, prostě seš, vole, táta od rodiny a teďkon co, jako třeba, kámo, by si chytl nějakou alergickou reakci do těch očí a přišel bys o oči. A hlavně to bylo chvilka před zápasem ještě, že není fakt sranda. Oni se mě ptali, Clash, jestli to chci zrušit, jestli jakože to klidně zruší ten zápas a tak. Říkám, že ne, že máš akorát větší vztek na něj, že jo, jako když ti tohle udělá. A mně nepřijde jako, že by byl frajer, jako že tohle udělá. Mně přijde, že on je až tak, že dělá takovýhle kroky. Já myslím, že to dělá jen kvůli prostě zase nějaký show a views, jo. Že prostě... Tak ono jako reálně to vlastně vychází, protože on jako není influencer. No. On nikdy nebyl influencer, on prostě jakože reálně před prvním Clashem, když šel s Lukem, tak ho nikdo neznal. On šel s Luke Tumou? Jo, on šel s Luke Tumou. Luke ale extrémně, no a jinak to je škoda, že třeba... hrozně zhubnul, ne? Jo, pardubická dieta, vole, to není tak těžké. On jakože rakety. Hele, jako... Hej, neříkáš to, ale slyšel jsi to z hodně stran. Slyšel jsem to z každý... Prej, pro právníka to neříkám já. Slyšel jsem to ze všech stran, z těch, co nejsou. Aha. Tak to já zase jako nemám takový jako info o něm, to já jsem si ani nezjišťoval, ale
máš k němu nenávist? Mhm. Máš. Máš Hodně- upřímnou nenávist. Mám že ho upřímnou nenávidíš. nenávist. Tak potom všem, co mi udělal, že si chtěl, vole, že dělal, vole, storíčka o tom, jak si vytetuje na stehno mojí holku, Nichču. Už tam měl moje šablonu, vole. Já jsem si říkal, že to neudělá, ale Tak to jsem jo. nevěděl. Vůbec taky. No, tak normálně si prostě natočil storíčku, jak má šablonu, Nichča a to a tam říkal, že mu teď může kouřit tak chtěl bych neměl nenávist, kámo. Tak to je hra, tak No. Jakže masakr. Ale on, Kámo, hele, já celý tady ten, a to třeba hodně lidí neví, celý tady ten beef začal tím, že vlastně ty vole, jakoby já jsem vlastně napsal první komentář, to je docela to, ale já jsem jakoby vlastně, protože ono, ten první clash, jo, plavec a tak, jak byl s tím Luktumem a tak. Ano. A on měl na sobě mikinu, Undernative, Aha. kterou vlastně já spolupracuju, majitel je můj kamarád a tak, zdravím Adama. A klasicky on měl na sobě tu mikinu. A já říkám, ty kokos, tak jsem to napsal, chudák Undernative prostě. A on mi napsal k fotce s malým, že chudák dítě. A já, ty zmrde. Kamo, to je tak jako, když ti chce někdo něco vrátit, ale dá to od 200 levelů vejš. Jo, no. Úplně. No úplně právě. Jakože ale ty úplně, vole. A už to začalo. No To jasný, začalo, no. no. Takže takhle začal Takhle. váš býv. Jo, takhle. No to nikdo neví podle mě ani. Já si Ne, taky to je myslím, hrozně že ne. dlouho. To je dlouho, No, no. taky Takhle to myslím, že ne. začalo. No tak Prostě dobře. strůjce, vyvolávač konfliktu. Já? No. A to bylo kvůli tomu, že prostě... Já- Víš, jak se choval na tom prvním kleši? Ne, já vím, abych to já vysvětlil, vím, jak já se vím, choval na tom já prvním Máš kleši. 40 minut. Aha. Hele, brácho, chci si tě zeptat. Yes. Protože my jsme se poznali vlastně v kasínu. Tam jsme spolu taky točili. My zase točíme. My spolu furt je točíme. Pojďme to neřešit, poznali jsme se v kasínu, beden, byla to jako nastali jsme, kouřili, byla to pecka. A kdo tam ještě byl, hej? To nemůžem, protože to zavřou už. Ne, asi. Hele, ne, ty jsi dobrý jakoby hráč pokeru, kámo, co já To jsem. nevím, jestli dobré, ale Já myslím, že jo. snažím se. Jakoby, Jo. byl jsi dost... Jako byl si přede mnou, takže musíš být dobrý. A to byl každý, ne? Ale tak třeba Kuba ne, že jo? Kuba nebyl, no. A to on se považuje za to. Právě. Ty jsi z kousek od Liberce, ale původem z Liberce, ne? Už ne. To furt i Clash a tak, takže Liberec, já už nejsem. My jsme se přestěhovali kousek od Jičína, Lázně Bělohrad, město, tak kousek tam je Okay. vesnička taková, tak tam, tak kde jsem se vlastně narodil, my jsme se tam teďka přestěhovali a předělali jsme to tam a jsme teďka tam asi už rok v domečku. Aha, tak to jsem Yes. taky vůbec Tak nevěděl. mě si to říkal, že to je ale někde tam tím směrem jako na Liberec, že teď jste v tom. Hele, No Jičín, to ani není moc. a co jako? No, nic prostě. Dobrý, to je ten, ne? Záholec. Jo? Je to on? Jo, vole, Rumcaj. Je to Rumcajs na Jo, Záholec. kámo, No. Málnička. Manka, vole, s tím malým cipískem. To je dobrá docela. Jo. Hele, kámo, Yes. ty děláš content vlastně na TikTok a Instagram. Instagram, spíš, no, Se jasně. svojí mladou. Je to tak, yes. Kámo, je to mega vtipný. Díky, kámo. Je to mega vtipný, protože jak ty víš, já jsem vlastně ani nevěděl, co děláš za content do té doby, než jsme se poznali. Yes. A pak jsme se začali sledovat a já jsem si říkal, jak super to je. Hele, nemá to i svoje jakoby stinný stránky, kámo. Protože vím, že 100% to má dobrý jako věci, že jo? Jakože je to fakt vtipný, je to dost sledovaný, je to všechno super. A nemá to i nějaký proti? Ty, přemýšlím. Nebo jste natolik silný pár, Jakože- že vás to vůbec jakoby, že jste úplně v pohodě jako v tomhle? Protože samozřejmě víme, že se můžete pohádat. Hele, jasný. Jako, Ale musí být pravidelný prostě, Jo. no. No a musí jakože- být pravidelný, jasný. A, jo, to je pravda. Ne, hele, jakoby, víš, jak to vlastně divák vidí až pak to video, ale to, co jakoby bylo předtím, třeba při tom natáčení, že jsme třeba rozsekali omylem lampu u toho a tak a taky jsme se u toho chytli, neříkám jako, že ne, jo, taky jsme se u toho kolikrát chytli, ale že by to bylo přímo, jako, jak říkáš, nějaký jako temný stránky nebo tak něco, to ani ne. Pohodě. Yes. A zasmějete se někdy u těch videí, nebo Jo. už na to nekoukáte? Jakože třeba, když, jako před týdnem, že jsem vydal nějaký video s Nichčou, aby se na to kouknem. Jo. Hele, to ani moc ne. Jakože vždycky kouknu na čísla nebo tak, to jo. Ale třeba když to natočíme, já to vždycky sestříhám, ukážu to Nichče, zasněm se u toho a vydám to, tak Kámo, jakože to jo, jo. jo, Když asi- se u toho nezasněm, tak to nevydám. Asi to je naturální, kámo, a stejný jako asi u všech jako content creatorů, protože já to dělám úplně stejně s malou, kámo. Jak já točím s malou, tak my přesně, my to natočíme, já to sestříhám, podíváme se na to Jo.
A když si řeknou, jo, je to dobrý, tak to pustíme ven. Yes, je to tak. Ale fakt jako, a třeba za týden se na to nepodíváme, ale kámo, třeba se stane, že se na to podíváme za půl roku. Jo, a sněm se jak tady to je dělo, protože když víš, že se na to potom podíváš prostě za půl roku, za rok nebo za 2. Vtipný, je to bomba prostě. To je to masakr, no. Yes, jako teďka ten virál, že jo, tak jsem na to častě malým, no. To, jak jsem, a to, co? To jsme řešili spolu, kámo. No, Ty kokos, to bylo dobrý. Byly Velikonoce a natočil jsem video. A to vůbec nebylo plánovaný, jak tam někdo psal, že jsi to naplánoval. Tyhle, v životě bych neřekl Maxikovi, svýmu synovi, aby tohle někdy řekl. Jo. To bylo prostě období zrovna, kdy to říkal docela často. A začátku my jsme se tomu smáli, on se to naučil, tady to slovo. A no a prostě pak jsme si říkali, hele, my se tomu musíme přestat smát, aby prostě on jakoby viděl, že jako na to nereaguje. Jo, a teďka už to přestal říkat, začal má říkat Bobek, jenže to bylo období, kdy on prostě řekl, všichni se smáli, víš to, nebo před někým prostě řekl, tak, že jo. Tak to bude říkat často, tak to bude, jasně. Aby jsme se tomu přestali smát, a všem jsem řekl jakoby v rodině, ať se tomu jako nesměm a nikdo se tomu nesmá a on už to přestal říkat. Jenže to bylo to období na Velikonoce a já jsem tam říkal, že tu koledu hody doprovodí, ty věci máme dát, dejte aspoň. A teď on se otočil a řekl, hovno. A kámo, a on to Ne, kecám, slepička vám snese takhle. Slepička vám snese a místo jiný, že jo? Tak řekl. Jenže on to tam řekl úplně, jak máš ten Tuk Life, nebo takhle, víš co, ne? No. Mě tak on to hovno. Otočil se zpátky a já. A ty jsi to ještě ani nevydal a poslal si to mě. Přesně. Je to pravda? Protože já nevěděl, co to mám vydat, víš, říkám. No a on mi to poslal a já říkám, tak máš milionový video, kamaráde. A já myslíš, jo. A teď, ale stejně jsem si říkal, mám to vydat, víš, je to takový to. A on to vydal. Dobrý. A pak ani ne za 2 dny, ne, jsi mi psal, má to míč. Jakože... Teďka to má, jak na Instagramu a s TikTokem, tak to má dohromady asi 8 milionů, 7 milionů. Tak to je extrém, no. Ale on mi to zrovna poslal jako to video jenom, že prostě, že mi chtěl poslat, hele malej, co řekl, vole, víš? A poslal mi to a říkám, kámo, tak tohle je milionový video, vole. A hned to tam hitlo, jak oni prostě některé věci se dají odhadnout, kámo, a ty děti jakože fakt jako fungujou. Jako v tomhle směru, víš, když udělají něco neobvyklého, co bys nečekal. Protože kdyby to řekl dospělej, tak vlastně je to úplně v pohodě prostě. Proto já mám postavený content na tom, že moje malá je dospělá, že jo. Protože vím, že prostě, že to jako dává, že to je takový to, že kolikrát se úplně vytočím, řeknu jí něco a úplně si říkám, tak tohle kdyby řekla ona mě, tak je to mega vtipný. takže také to funguje. Ale ještě k těm krátkým videím, ne? Tak my jsme to řešili spolu i jako vedle a jak ty si mluvil o té stinné stránce, že jo? Tak částečně stinná stránka jsou z toho i finance, že jo? Okay, že víš, že jakoby, když točíš na YouTube, jasný, tak máš prostě peníze z reklam, když děláš jako ten short form, ať už to je YouTube, teda ať už to je Instagram nebo TikTok, tak prostě ty reálně, pokud jako nemáš spolupráci, tak i když to video má dohromady 8 milionů, tak za ně máš 0. Jo. Což kdybys měl 8 milionů na YouTube, no, jako... To je pravda. Trošku jako jiný svět, no. Masakr, no. Tak ono to tam je takhle to je, protože je to zase tak rychlý, ten YouTube tak rychlej není, že jo, prostě to tak je. Kámo, já si tě chci zeptat hned, jako jdeme do toho zvostra, protože ty jsi účastníkem Clash of the Stars. Yes, už po několikátý. A teď už doufám, že dopadne ten zápas, no. Že se nezraní v té Anglii. A on je v Anglii jako na přípravě, jo? On má... To je nějaký ten turnaj jako jiný, že jo? Že... No, on má 2 týdny před zápasem se mnou v Clashi, tak má v Anglii nějaký teďka nový organizaci, která taky takhle jako bere influencery a lidi z Fameu. Z celého světa. Z polský jako, no. organizace. A on není tak velký, ne? Ten tady Ne, já právě jsem nad tím přemýšlel, i trenéři jsme jako nad tím hodně přemýšleli, bavili jsme se o tom. Já si myslím, že to je kvůli tomu, že třeba čekal, že bude dělat nějakou show, jo? Že prostě to video třeba jak mi nastříkal ten Pepřák do očí, tak to prej má i miliony shlídnutí v Polsku a někde taky jako v tady těch zemích, tak si myslím, že se taky dostalo, víš, a že ho pozvali. A tam taky měli tiskovky a takovýhle věci tam mají? Měli, ale nic tam neudělal. On tam teda neměl soupeře, vlastně, to je pravda, ale že jako seděl tam jak trumpeta, jako nic. Řekl, že nepřišel soupeř, že se asi bál a to je všechno. Jestli ještě něco bude následovat, to si nemyslím, za chvilku to mají, že jo. Aha. Hele, je to mega divný a jsem hrozně jako... Já si myslím, že Tadáš Veselý reprezentuje Českou republiku, to je hrozný. No o to ani nejde, kámo, on reprezentuje sám sebe a dělá si
No jakože na jednu stranu jo, a na druhou stranu ne, když je to světová organizace a je tam jediný Čech. Jakoby. Ale zase na druhou stranu nechápu, že mu to Clash povolil. Ale zase na druhou stranu asi to chápu, protože si nikdy asi neuvědomovali, že jejich zápasník by měl zápasit v nějaký jiný organizaci. Jako víš, jak to protože v Čechách nemá kam jít, že jo? No, jako vůbec. No, bez úvozovek, podle mě. Face, no, to znamená, že nemá kam jít. No, to je možná, že mají hele, ale mně přijde, že ty si tam, je vás tam jako trošičku v tom poměru, kolik tam je zápasníků, tak vás tam je míň těch, co se připravují vážně svědomitě. Mm-hmm. A já jsem si u tebe všiml, že ty se fakt jako připravuješ. Bylo to tak od prvního zápasu? Ale první zápas jsem se připravoval podle mě úplně nejvíc. S tím na toho Sence, tam jsem zubnul jsem za 2 měsíce nějaké 14 kg jsem zubnul a tam jako fakt jsem prostě to. Pak přišel Tadeáš, tam jsem to hrozně podcenil a do toho jsem byl ještě nemocnej 3 týdny, takže tam se to na mě hodně poznamenalo a ten zápas jsem mi podcenil a pak to bylo i vidět. Vyhrál jsem, jako, myslím si, že můžu být rád, když jsem to vyhrál, když jsem viděl ten zápas. A teďka zase naopak, teďka zase to nechci podcenit a makám, jak kdyby jsem šel, já nevím, s nějakým prostě... Profíkem. No, to bych asi úplně nešel radši, ale ale víš, prostě jako makáš, jako, jasně, prostě jasně, jako snažím se teďka prostě do toho dát jako všechno a baví mě to, začalo mě to i bavit a dobrý, myslím si, až teďka, jo? Ty první přípravy tě to jakoby neříkám úplně, že mě to nebavilo, ale bylo to takový, že prostě... Že musíš. Asi tak, no. Asi tak, že jako chci tam něco předvíct, nechci tam udělat úplně ostudu. Myslím, že ten zápas s tím Sencem byl koukatelný, byl to Clash 2, byl to Ježišmarja. Můžu to vylej na hlavu? Normálně to kanový box. Mu polejou ty záda spálený. Bíle. Jsem mu říkal, že vypadá jak polská vlajka. ale jo. No, takže příprava takhle. Teďka prostě do toho šlapu víc. Už mě to i baví. A jdu rozsekat už si mi ten zápas. Chci ho mi zároveň i za sebou. A nejlíp nějakého normálního soupeře, na který se budu těšit. Tady to je takový, že prostě už to chci mi za sebou. Myslíš si, že to půjde jako vy v Clashi dostat nějakého dobrýho soupeře, na kterého se budeš těšit? Víš, jak to myslím? Podle mě jako i jo. Ne, já nevím, já se právě proto ptám. No hele, pravda, jako když jsme s nima seděli, jsem seděl s Clashem, jakoby, jsme se bavili, tak oni mě nabízeli od kluka s kamením až po psychopata Bejra, jo, takže jako, já si myslím, že já tam budu vždycky takový ten normálnější beránek, takový obětní beránek, jako že vždycky dostanu nějakýho grázla, protože já se snažím být takový jako v klidu. Teďka se mi to teda moc nepovedlo na tiskovce, ale to už nešlo, jako když on ten řekl, že jsem si domluvil ty 2 lidi. Když jsem si domluvil ty 2 lidi, co ho napadli, tak to mě trošku... No, to jsem se chtěl ještě zeptat. Víš, jestli to bylo nějakým způsobem řešený, protože, nebo jestli se vůbec ví, jak dopadli ty 2 týpci, který ho napadli. No jasně, a jestli to náhodou nebylo domluvený jako od něj, že jo? Nevím vůbec. Že vlastně nikdo, nevyšlo vlastně žádný stanovisko nic, že třeba... Já když jsem tady měl Tomáše vlastně, tak mi říkal, že ty 2 kluci, že byli zadržení a že... A to bylo těsně ale po Clashi, To bylo těsně takže ale jakože nevíme žádný vlastně výsledek potom, co se stalo, no. Já taky nevím. Prej to řeší policie furt, to řešej. A nevím, že to by mě zajímalo a myslím si, že i spoustu lidí by tohle zajímalo, jakože jak oni dopadli, jaký třeba dostali vůbec stres, že jo? Vůbec nevím, prý to furt řeší policie, ale víc nevím, jako, hele, celý a on osočil z toho zvláštní. Tebe. No jasně, on na tiskovce podle mě, on už neví, co říct, víš, už to máme mezi sebou tak dlouho strašně, že on už zkusil všechno. Mi do rodiny, prostě to každýho, pak mě nějakým způsobem ponižovat, to mi je jedno. A prostě on zkusil všechno a teďka už fakt neměl co, tak řekl tohle prostě. Jo, že prostě slyšel od lidí, že jsem si naplánoval ty 2 lidi a proč bych to dělal, ty jako. Počkej, a ty už jsi byl v kleci, nebo jsi ještě čekal? Ne, on šel jako první a pak jsem tam viděl nějak na monitoru, tam jako jenom blíž to mikráku. V tom zákulisí. Hej, nevíš, jak to děláme, takhle. Jo, můžu to zkusit. A v tom zákulisí jsem jenom viděl, jak se tam válí na zemi, ne? A říkám, co je? Zakop nebo něco, viď? No. Nevíš prostě, viď? Zakop, a já bych se nedivil. Jo, já bych řekl, co ten zakop, ty? To jsem mi říkal došla mu fíza, ale ještě do klece. To jsem říkal na tiskovce, no, že doufám, že teď už nezakopne, no. Takže masakr.
Fajné. No jo, je to fajnový. Je to fajnový. Fajn. Hele, my ti děkujeme za rozhovor, budeme pokračovat Yes. na Hero Hero, protože tam máme ještě nějaké otázky, které ti chceme dát. Samozřejmě my ani vlastně ti nemusíme nic pokládat, protože my tady jsme 3 kámoši, který vlastně probírají jenom je to tak. Ale máme ještě to, co chceme, nebo co bych sem chtěl probrat ještě já. Takže se vidíme na Hero Hero, my ti děkujeme, kámo. Já děkuji za pozvání. Na YouTube mějte krásně a užívejte život. Tady to je Natálka Kočendová. A tohle je Jara Olach. Mějte se krásně. Tady Blitz and Chicken first, chicken burn. Okay. Teďko on vlastně jako novinku má tetování nový. Aha, to je Hoši, co vy na to? To je jakože fakt. A vím, že vlastně Tomáš Lesy se k tomu postavil tak, že frér prostě bude mít dlouhý rašgar. Ale jako zase na druhou stranu dát si tam, kámo, $100. Odpad společnosti, jsou to nejhorší lidi, co znám. Kámo, nechápu člověka, který to tetoval. No, to je vlastně taky pravda, to mě nikdy nenapadlo. No. Reálně já jsem našel s tím, že chci prohrát, že si to chci užít. Kámo, byl jsem v kasínu, seděl jsem tam, přišel tam ke mně borec, ne. Jsme hráli ještě pokr, odešel a vidím ho na ruletě. Koukám a on přišel ke mně majitel kasína, to je mu kámoš prej. 200 000 teďka prohrál. Tobě se blíží ten zápas, kdy ho máte? 22 červen, dneska to je přesně za měsíc. Jaký máš pocity jít na ten before? Jsi v pohodě? Hele, určitě jste měli nějaký jakoby promluvy s Tomášem Lesem, že jo, kdyby se něco zase jako stalo, nebo něco. Mm-hmm. Co on na to jako říká? Kámo, on sám z toho nemůže být šťastný, ne přece, ty vole. Nedostal jsi za to něco navíc třeba? Hele, ty vole, bombonieru. Mega. Jo, Jíra mi přes bombonieru. Dovedeš si představit ještě někoho, s kým bys třeba měl jako zápas, s kým bys třeba chtěl v Clashi, nebo kdo by tě lákal? A nebo třeba i nějaký, víš, často jsou tam 2 na 2 nebo něco podobného, tak jestli snad něčím Max Greena a kluka s kamením.